Čau lidi, tady je po dost dlouhé době MZT a já vás vítám u dalšího videa z tady toho domečku. No, dá se říct, už si ho někdo koupil, tak když jsou ty Vánoce, ještě bych vám teď chtěl všem poděkovat, kdo se díváte na moje video, abyste měli hezké Vánoce a aby vám dárky, co jste si přijali pod stromeček, Ježíšek dal. Napište mi do komentářů, co jste si nejvíce přáli a jestli se vám to splnilo, protože tady to video bude zhruba. Tady to video začínám v skoro čtvrt na 9. 2 hodiny a 45 minut, takže bude to, tak mi napište do komentářů, jaký dárek jste si nejvíce přáli a jestli vám ho Ježíšek přinesl. No a tady to se týká taky vánoční, protože prostě vánoční speciál musí být. Nikdy to nemůže být prostě bez vánočního speciálu. Takže máte se to těšit, no. A jdeme na video. Konečně jsou Vánoce, se těším, co dostanu od stromek. No vlastně, já jsem si zapomněl udělám si snídaní. No tak ještě není to na ledničku. Tím se. Jdu si dát ještě ranní spršku, protože nevím, jak se mám probudit jinak než ranní sprškou. Snídám ještě. Ale no, abych se umít tady pelny. Už jsem se umyl. Ještě se jdu zajít na záchod. Tak, utřu se pořádně, tak, umyl si ruce, tak, a se jdu podívat pod stromeček. Ježiš, já jsem blbeček, já jsem zapomněl na stromek. To mi Ježíšek nic nepřinesl. Ach jo, to aspoň si viděl. Doufám, že mi něco vypadne, doufám, že to bude konzumované zlato, jako nebude to vařená ryba, anebo to bude, ale to tak si, tady to věci, tady to a dám si, no, stačí mi, ne, ani dvě, 3, chci jedno, že to máme zlato. Dobré, se jdu podívat ven, no, dobré, já si jdu nahoru do skříně a jdu se převléct, abych si mohl skočit do bazénu, protože já jsem blbeček, já jsem si zapomněl udělat stromek, no, já se převleču. Tak už jsem si to oblíkl, můžete si dát na můj skin, na moje plavky. Jsem fakt blbeček,
Proč jsem si neudělal stromek? Jo, ani jsem to byl kosíček. Co to bylo moje oči? Neříkejte mi, že... Co to jsou za cedulky? Ahoj. Jsou Vánoce, tak jsem ti přichystal shulker box. Užij si to. Počkej. Já nevím, co mám na to říct. Ještě enchantovaný Tons 3, Respiration 3, Protection 3, Aqua Infinity 1 a Breaking 3. Pročekal Protection 4, no to není až tak dobré, to jednička Breaking 3, Protection 3 a Breaking 3, Depth Rider 3, Protection, no, Breaking Mending, Lack of the Sea 3 a Breaking 3. To mě docela překvapilo. Look. Ještě jednou. Flame 1, Unbreaking 3, Power 5, Infinity 1, Punch 2. Instant Damage Drop, což je dobré. A věci boom, boom, boom. Já jsem boháč. Tyjo, ještě, že jsem si tady to... Fuj. Já už mám Infinity teď. Ty vado. No tak nakonec se tady ten dům vyplatil, protože měl jsem jenom ironové věci a zdá se, že teď mám netheriteové, no. Což se jako líbí. Netheriteové věci. Kdo má? Netheriteové věci, kdo má? Enchantované zlaté jabka. No a navíc. To došlo. Až skončí Vánoce a tady ty bloky. Můžu vytěžit, to je Efficiency 2. Já ji můžu vytěžit. Tak to je ještě cool víc. Takže... Ty vado, jak dlouho natočím. No, tak já říkal jsem, potom už ne. Ježiš, já si už pínu můj nový armor. Rychle, tak. Já si už pínu můj štít ještě. Tak, mám survival, takže si už nedechut. A jdeme. Znám takovýhle, že vlastně splavete rychleji a jste také nad vodou. A neubírají se vám to, ale zase tady plavete rychleji, protože vás nabustí delfín. Loď delfína, bustí mě. Už mě nabustil, kladně. Kurňa. Znám tady je potopená takováhle budova. Nevím, kdo to tako udělal, ale je to krásné. Já jsem to vyčval. No, já si myslím, že se jako tady ten dům se rozhodně vyplatil. Tu je aj nevíš. To jsem nečekal. Vůbec, že mě Ježíšek zadar, protože já jsem se těšil na ty Vánoce. Zapomněl jsem na stromek a tady to docela vydařilo jako. Já považuji naše video za úspěšné, protože mám trošku, no, když potom poletím
poletím letadlem zase zpátky do města, potřebuji něco nakoupit, tak můžu přece se můžu dělat konečně, já jsem se dělal na jedno video, na zlatokopky, na zlatokopky, protože jako neříkejte mi, že na takový armor by se žádná zlatokopka nechytila, to určitě, to jsem si jistý, že zlatokopka by se na tady to, jo. Ježiš, já se musím potáhnout. No, ti bystří si mohli všimnout, že vlastně tady ten armor, který mám, tak jak se i při tom předávání tady toho baráku, doufám, že jste se na něho podívali, pokud ne, určitě se na něho podívejte. No, tak jsem tady ten armor měl, takže ale to, kdybych se sám sebe strefil, tak to si zabil na jednom testovacím serveru. Jsem si takovým lukem strefil do sebe a nedopadlo to dobře, protože já jsem si schválně dal armor a nedopadlo to vůbec. Kde to dopadlo? To bylo takovýhle kousek ode mě. No, můžu potom zavolat kámoše a schválně tady to mám, jak by to. No. Ještě tady ty cedulky. Ti bystřejší z vás si zase mohli všimnout, že vysel kober z boxu. Tady, počkej na ten luk. Tady to jsem nečetl, protože to jsem, já jsem řekl Shulker boxu a mi to tam dalo Wilker boxu a potom mi to tu cedulku, že jo, dalo pryč, no tak jsem to nečet, protože nechtěl jsem to číst. Ale to už jsem si normálně napsal pro jistotu. Ještě vám to jednou řeknu. Ahoj, jsou Vánoce, tak jsem ti přichystal Shulker box, jsem tam řekl. Užij si to, smajlík. A já si myslím, že tady to můžu považovat. Tady to, ještě kdybych byl na sousedu, tak to by bylo mega. Můžete mi napsat, tady to jsem samozřejmě, můžete poznat, že jako tady to není žádné umění, jo. Tady ten barák, ale pokud tady dáte 4 lajky, tak udělám video, kde budu ve velkém městě, protože mám aplikaci na mapy pro jsou v tom mapy pro Minecraft, takže bydlel bych tam v místě, pozval bych si tam i kámoše. No a myslím, že tady to video už je u konce, takže jo, ještě vám řeknu jednu věc. Když si chcete změnit pohled, jo, někteří to, většina vás to ví, ale prostě jen tak si klikněte, tady máte normálně, máte zapnuté game. Tak dajte si do settings, klikněte na video a
kamera perspektiva. A dáte buď bas, to je ze zadu, a nebo trt, a nebo frst, a to je ze předu. Takže já si dám takhle tady to. No a já se tady s váma můžu loučit s tím luxusním domem. Jo, chtěl jsem udělat... Nebudu tady jednu neznámému youtuberovi dělat, jak se to říká, reklamu, takže neřeknu, od koho jsem si vzal inspiraci. Od jednoho youtubera jsem si vzal inspiraci jako ten dům, jenom inspiraci, jak by ten dům mohl vypadat. Jsem samozřejmě ten dům udělal úplně klasicky, originálně. No, tak já se s váma tady loučím, no. A dejte ještě ty 4 lajky, já vás vidím. Já vás vidím. Tak, mějte se krásně a čau.